Hledáte dům a nedaří se vám nějaký najít? Zdá se vám, že není tak velká nabídka? Najdeme vám dům přesně dle vašeho přání. Jmenuji se Jaroslav Šafařík a zdravím vás Bydlení na doporučení. Stáhněte si našeho e-rádce, kde najdete postupy krok za krokem, co vás všechno v procesu nákupu domu čeká. Aktivně pro vás budeme váš vysněný dům hledat a nabídky vám budeme posílat. Stačí, když nás budete kontaktovat na uvedeném telefonním čísle nebo e-mailu. Těšíme se na aktivní spolupráci, mějte se krásně, vaše Bydlení na doporučení.